Dnes bych chtěl pomáhat oficiálně narkomanům u nás. Jenomže naše úřady vyléčeným narkomanům nevěří. Bohužel někdo musí dojít na to dno a já už jsem neměl na vybranou, buď abstinovat, nebo zemřít. Jako. Drogy mi vzali všechno, vzali mi rodinu, kamarády, přátelé, vlastně i dítě, které jsem měl s partnerkou, která samozřejmě brala drogy se mnou. Pětkrát jsem zkoušel se léčit, což neúspěšně, víceméně to bylo s donucením soudu. Podle odborníků je u nás více než 50 tisíc narkomanů. Většinou nepracují, neplatí pojistné. Náklady na drogu představují za jeden den v průměru u každého neléčeného narkomana přibližně 1000 korun. A to v tom nejsou zahrnuty loupeže, krádeže, podvody. Jejich nemocnost je pětkrát vyšší než u ostatní populace. Ztráty společnosti jsou odhadovány každoročně na 20 miliard korun. Už jsem byla několikrát, tak možná 6krát i víckrát na psychiatrii. Vždycky jsem tam vlastně byla a nikdy jsem tomu nevěřila, že se vlastně z drog můžu dostat. Vlastně i jsem šla kvůli rodičům nebo kvůli takovým okolnostem a vlastně tady už jsem teď 7 měsíců, to je úplně nejdíl, kdy jsem to vydržela a vlastně teď už tomu hrozně věřím, že někdy přestanu. Obchody s drogami v té nejtvrdší podobě. Tisíce mladých lidí, kteří mají kontakt s drogou, doslova ve školních lavicích. Tisíce narkomanů, kteří si už stačili sáhnout úplně na dno. Mnozí z nich hledají pomoc. Naše společnost však na nic podobného není připravena. Jednou z výjimek je možná toto středisko nedaleko Ostravy. Tato cesta byla trošičku delší a trvala nám asi 4 roky, než se nám podařilo vybudovat a uvést v chod vlastně tohle středisko. A naší představou bylo uplatnit v České republice filozofii polského monaru, s kterou jsme se seznámili, a metodika tohoto systému resocializace nám připadala jako nejpříhodnější a nejvhodnější pro lidi, kteří mají problémy s drogama. Tenhle systém vytvořili sami klienti. Oni ví, jakým způsobem se dá všechno obejít, protože oni jsou ti uživatelé, ti, kteří to chtějí obejít. Takže oni si vytvořili takový systém, který prostě dneska brání tomu, aby tady se dostali jakékoliv drogy. Brání tomu, aby člověk žil s nějakou neupřímností, lží v sobě tady v tom systému, protože dřív nebo později to stejně vyjde, praskne, ten člověk buď odjede, anebo na té komunitě, na tom sezení to stejně ze sebe vypoví. Když před řadou let vymýšlel v Polsku Marek Kotaňský, jak pomoci narkomanům, kteří se rozhodli bojovat s drogou, zjistil, že jedinou fungující metodou je to, co si proti sobě sami vymyslí ti narkomani, kteří se rozhodli svou závislost překonat. Takto vymyšlený a propracovaný systém posléze umožnil desítek středisek známých jako Monar. Na obdobném principu dnes pracuje i středisko v Beskydech. Na dodržování pravidel, k nímž patří například striktní zákaz sexu, tady zcela nekompromisně dbají sami klienti střediska. K jejich dodržování nikdo nikoho nenutí. Porušení ale pro každého má vážné následky. Já považuji tohle středisko ne za psychiatrii, ne za nějakou léčebnu, ale za školu pro život. A ten člověk má být připravený na to zvládat psychické zatížení, neúspěchy, úspěchy. Prostě, aby se s tím dokázal vyrovnat v životě, až bude sám, až bude bez nás. A takové malinké kručky, to, že vykope jámu, protože tam pracují různé emoce, zlost, nenávist, touha po odjetí, svobodě, užívání drog. A jestliže ten člověk v tom všem je schopen to překonat přes ten déšť, přes tu noc, tak to je jeho malinký kruček, který on udělá dopředu a je to jeho třeba první úspěch v životě. Když vždycky vidím ten kořen, tak si připomenu, jako, jak jsem byl v krizi. A bylo to dost hnusné, protože tady jsem vlastně byl jenom pár dní, když jsem ten kořen dostal. Tak přikázal nikdo, k tomu vás vlastně nemůže nikdo donutit, aby se šla a udělala to, ale to je na vás, protože léčí se každý dobrovolně a odtud já bych mohl kdykoliv odejít, nebo mohl bych taky říct, ne, ten kořen kopat nebudu prostě. Končil s kopáním toho kořene, pochopil jste hned, že vám to pomohlo, nebo pomohlo vám to vůbec nějak? Byl to skvělý pocit, to okamžitě. Jsem si řekl, mám to za sebou, dokázal jsem to. Narkomani se zaváží k 2letému pobytu ve středisku. Během té doby nedostávají žádné léky. Náklady na kůru jsou tak podstatně nižší než jinde. Beskydské středisko Renarkon funguje jako veřejně prospěšná společnost. Správní i dozorčí rada je složena výlučně z úředníků ostravského magistrátu. Přesto se na nedostatky v hospodaření přišlo až téměř po roce. Je jednoznačné,
už nyní, že tam došlo skutečně k takovému pochybení, řekl bych, pochybení manažera, ředitele v této společnosti, protože tam se jedná o otázky vykazování či nevykazování pohonných hmot, záležitosti inventarizační, záležitosti skladů a to jsou věci, které jsou běžné a za které vždy ředitel zodpovídá. Nedostatky, které kontrola objevila, však nepopírá ani odvolaný ředitel, ani ekonom. Co ale nechápou, je, že se úředníci nehlásí k žádné odpovědnosti a vše vyřešili jen personálními změnami. Dodnes však nejsou dokončeny práce na nutné vybavenosti centra. Stavební firma nemá dodnes vyúčtování a nemůže dokončit opravy. Skoro nic tady nefungovalo. No tak jsem si říkal, no stejně to někdo, je to zapotřebí, někdo to... Vím, to uvidím, jak to dopadne potom dál s těma peněza. Neměl jsem obavy, že by prostě někdo popřel, že jsem tu nějaké peníze vynaložil. Dnes o tom postoji ostravského magistrátu, respektive té správní rady. Pan Bittner po každé říkal, musím se poradit se správní radou, musím se poradit s panem Gembalem. Potkal jsem tady pana, který se představil jako doktor Gembal, a ten pan najednou ztratil paměť. Ten nevěděl nic. Snažil jsem se pro klienty vybudovat zde v Podolánkách domov. Ne v nějakou formu úřadu, kde by museli pro každou potravinu vypisovat papír a podobně. Ono vlastně ve skladové hospodářství v téhleté organizaci vlastně není jako každá jiná. Jo, když to vezmu z toho hlediska vlastně, kdy se máme dostat do souladu s vlastně s tím terapeutickým záměrem, kdy mi bylo řečeno prostě, že pacienti jsou pány, relativními pány domu, tak to bylo z mé strany nejjednodušším způsobem, jak z toho vybřednout, bylo prostě, že jsem veškeré potraviny a věci s tím souvisejícím zaúčtoval do spotřeby. V průběhu necelého roku byly vytvořeny mezi bývalými narkomany a terapeuty silné vazby. V Renarkonu teď byly tyto vazby narušeny a někteří klienti propadli depresi z odchodu lidí, na které si zvykli. Rozhodně se necítíme být kompetentní v rozhodování, či nemá být terapeutem, jenomže jsou v tomto směru kompetentní úředníci. Pan ředitel Bittner se dopustil právě v případě pana Dubka porušení, a to hned dvakrát, porušení personální politiky, která byla stanovena, protože my jsme na jeho žádost, správní rada, ponechali pana Dubka v pracovním poměru na první čtvrtletí existence Renarkonu s odůvodněním ředitelem, že nemá dostatečně fundované personální obsazení. Já myslím, že tam je v pozadí úplně asi něco jiného, nemé vzdělání a... Já se k tomu vyjádřit, že v celém světě existují terapeuti, kteří prostě pracují na základě svých zkušeností vlastně. Pouze v našem technokratickém světě, úřednickém, funguje to, že prostě je třeba, není potřeba kvality člověka, co se týká terapeutické, ale třeba mít papír. Kdo je pro vás nejvyšší autorita? No tak především pan Vítěz. Ono to je takové zvláštní, když tu přijdete, je tu nějaký terapeut, kterému začnete věřit, a pak tady přijde nějaký cizí člověk, kterého vůbec neznáte, který tady lepí nálepky na stoly a židle, a nakonec zjistíte, že toho člověka, kterému jste věřil, tak vám ho odvolají. Nebo tak, no. Já si myslím, že to je od města takový podraz. No. Takový, že ti lidi vlastně neví, o co tady vůbec jde. Vy jste se účastnil někdy těch schůzek tam, nebo má to trošku blížší, ví, že se seznámil s tím chodem toho zařízení? Nebyl jsem přímo tam na žádném sezení, byl jsem v Polsku se podívat na tato sezení, ty jsem absolvoval. Já jsem člen statutárního orgánu nebo právní rady a musím respektovat pravidla, která jsou dána, nebo celá ta správní rada musí respektovat pravidla, která jsou ze zákona dána pro obecně prospěšnou společnost. Já si myslím, že to středisko stejně půjde do okleštění, protože se toho stane další oddělení magistrátu města Ostravy. Vedle vyčíslitelných ztrát existují ztráty, které vyčíslit nelze. Jde o výdaje na léčbu narkomanů, důsledky jejich trestné činnosti, rozpad do té doby fungujících vztahů a řada dalších. Každý z nás by měl mít zájem na tom, aby se ti, kteří s drogou chtějí svádět boj, mohli vrátit zpět. Zítra nebo pozicku tady začne sněžit a je zanedbaná stavba trafostanice, která byla předjednána, ale jednání se zastavilo. Je ohrožená dostavba tady
dostavba tady těch sociálních zařízení. Co vás vedlo k tomu, aniž byste měli jistotu, že to dostanete v celé výši uhrazeno, že jste do toho šel? Myslím si, že existuje nějaká taková vyšší spravedlnost, jo, a že každý dobrý čin se nějak vrátí. A za dobrý čin považuji pomoct těm, kteří něco dělají dobře. A tihle ti lidi, to vím z vlastní zkušenosti, dělají ten pomoc těm narkomanům prostě takovým způsobem, jaký tady nemá daleko široko období. Kdo je tedy kompetentní rozhodovat, co je v Renarkonu potřeba a jakou kvalifikaci by měl mít ten, kdo klientům pomáhá? Měli by to být úředníci, kteří s bývalými narkomany prakticky vůbec nepřijdou do styku a tak jen těžko vědí, jaký dopad mohou jejich rozhodnutí mít? Nový ředitel Renarkonu nás navíc upozornil, že není vyloučeno přerušení kontaktů s polskými terapeuty, kteří pomáhali v rozjezdu střediska. Přičemž už první zkušenosti prokázaly, že by právě tento způsob odvykání, založený na dobrovolnosti, mohl být daleko úspěšnější než klasická léčba. Budoucnost tohoto zařízení je však přesto stále mlhavá. Tahle práce vlastně není o penězích, ale o pomoci. To člověk musí dělat s nějakým přesvědčením a od srdce. Jo. Té léčbě tady věříte? Věříte tomu, že vám to pomůže? Věřím. Ten šrám na té duši je doživotní. Ale za z druhé strany, člověk, když pracuje s těma lidma, je jim nějak tak vzorem, tak jim může ukázat tu cestu, že to fakt jde. Co říct na závěr? Už kdysi jistý klasik tvrdil, že byrokrat je člověk, který...